Druhé soustředění československé Typ Sport Miss Aerobic bylo náročné hlavně na fyzičku. Od pátku do neděle měla finálová 12 velmi nabitý program, plný cvičení a pilování společných choreografií. Nejvíce času strávila děvčata ve Fit Centru, kde si vyzkoušela i bosu, TRX a Heat. Lektorem aerobiku bude stejně jako v předešlých letech Jiří Gruntorát. Ten holkám naordinoval i ranní rozcvičky, včetně 5kilometrového běhu. Miss Aerobic je hlavně o spojení krásy a aktivního životního stylu a samozřejmě aerobiku. Pohybu zažili soutěžící tedy opravdu hodně. Součástí byl samozřejmě i nácvik společných choreografií. Úvodní vystoupení i promenádu v plavkách má opět na starosti Tereza Puchtová, choreografka celého finálového večera, která vystupovala s taneční skupinou Jemiho AD po celém světě. A takto by měla vypadat ta úvodní skladba. Super atmosféra, užívam si to tu, ale na druhej strane veľa cvičíme, stále robíme niečo iné, takže máme málo voľného času, takže je to také náročné aj fyzicky, aj psychicky, ale všetko sa dá zvládnuť. Najväčší problém myslím, že mi robí tancovanie, pretože s aerobikom problém nemám, aj keď robíme nejaké posilovacie cvičenia a podobne, ale ten tanec, uvoľniť sa pri tanci je niečo iné ako spevniť sa pri aerobiku, čo mi už ide, takže asi na to musím najviac pracovať. Mně tanec vůbec nevadí, jelikož jsem 2 roky závodila ve standardních a latinskoamerických tancích, takže jsem spíš i ráda, že pořád nemáme jen ten aerobik, ale samozřejmě je to pro nás trochu těžší, že tanec je takový uvolněnější a my jsme zvyklá na to přesné, vlastně na aerobik, 1, 2, 3, 4, tady je to takové složitější. No. Terka je výborná, je na nás strašně hodná a my zatím strašně štěbetáme a vlastně naše dojmy jsou asi tak velké, že s námi má potom strašně těžkou práci, no. Ale je na nás strašně hodná a choreografie je krásná. Někdy pouze cvičení k dokonalé postavě nestačí. Své o tom vědí i některé finalistky. Hubnu úspěšně, vlastně v tuhle chvíli mám dole 10 kg, pořád mám v plánu hubnout, tak zatím je to dobrý. V prvotní chvíli, vlastně v lednu, jsem hubla kvůli Miss Aerobic, abych se dostala do finále. A v průběhu toho období, kdy jsem hubla, tak se to stalo mým životním vlastně vzorem a mým životním stylem, takže teď už je to ani ne tak o té motivaci, jako o tom, že se cítím díky tomu jídlu a stravování fakt dobře, mám energii a nějak takhle jako pokračuju. Já mám hodně fyzický výdej, protože mojí prací je práce vlastně fitness instruktorky, takže mám fitness stravu, ale úplně obyčejnému člověku, obyčejný slečně, která třeba cvičí 3krát týdně, stačí, když bude jíst pravidelně, už jenom to. Opravdu je to základ, je to takový už omílený, ale opravdu jíst pravidelně, každý 3 hodiny po menších porcích a hodně zeleniny, hodně masa, hodně bílkovin. A myslím, že to půjde dolů jako krásně, hodně pít, 2 až 3 litry vody denně a bude to v pohodě. Na sústredenie som vlastne vstupovala s váhou, ani sama neviem, koľko to bolo, ale cez 60 určite, nejak 64, keďže som mala objemovku. Vlastne to je objemovková fáza, kde vlastne musím nabrať svaly. A samozrejme, že potom to dievča vyzerá dosť veľké. No a teraz vlastne 2 týždne dozadu mi začala tá rýsovacia fáza, kde vlastne musím zhodiť ten tuk a samozrejme tie svaly vyrýsovať. Takže som teraz momentálne aj v diete
aby tá váha vlastne postupom išla dole. 5. októbra ma čaká nominácia na majstrovstvá sveta v kategórii bikini fitness. Tak uvidíme, aká bude forma. Podľa toho sa vlastne bude riadiť aj môj jedálníček, môj tréningový plán, či viac kardia, alebo tak. Tak no určite to bude náročné. Čo sa týka toho, keď musím obmedziť tie cukry, nevládzem. Ale tak som povedala, že dám do toho maximum a uvidíme, ako to pôjde. A myslím, že to pôjde super. No. Mám dobrú genetiku, to mám jediné šťastie, to je hlavne základ, tá genetika. Druhý den soustředění se pilovaly hlavně individuální sestavy. Každá dívka nám ukázala část svého vystoupení a vy se nyní můžete podívat na všech 12 finalistek. Jedničku má Lucie Juráková. Dvojka a Nikola Prchlíková. Trojku Olivia Čambalová. Startovní číslo 4 a Aneta Filipková. Pětku má pro finálový večer Katarína Šanková. Startovní číslo 6 a Iva Fošumová. Sedmičku má Irena Sombatyová. Startovní číslo 8 a Andrea Komínková. Devítku nosí Nikola Melišová. Deset a Martina Maloušková. Jedenáctku vlastní pro finálový večer Petra Tomková. Poslední finalistkou je se startovním číslem 12 Lenka Šubová. Moja individuálna zostava je spravená priamo pre Miss Aerobic. Zostavovala som ju ale doma. Pesničky mi ale vybrali naše choreografky. Tu prvú časť, druhú časť pesničky som si už vybrala ja a má teda hlavne tanečné prvky.
Sobota patřila kromě jiného i plavkám. Soutěžící pilovali choreografii na plavky, sice zatím bez podpatků a bez plavek, ale s velkým nasazením. Někdo tedy ještě trénoval vlastní choreografii, ale ostatní už poslouchali Terezu Puchtovou a její rady ohledně tance. Zde si už můžete představit, jak bude vypadat finálový večer v plavkách a na podpatcích. Nejen cvičení čekalo na děvčata během víkendu. Na programu bylo i vystoupení v přímém přenosu na ČT Sport v rámci 3. turnaje superpoháru v plážovém volejbalu žen. Nejprve se ale musel pohyb v písku natrénovat. K tomu posloužily beach volejbalové kurty na ládví a pak už se jelo na ostro. Myslela jsem si, že to bude určitě náročné, protože medailonky už byly hotové, takže teďka už šlo ohledně sportu a myslím si, že to bylo podle mých představ, je to super. Náročné, ale super. Doma budu pilovat určitě silovou sestavu, ale budu si zkoušet i ty společné, takže ty sestavy, myslím, to bude tak základ a choreografie na plavky a nástup. Císařská louka, přímý přenos, kde si dívky pomalu zvykaly na kamery a na diváky. Tak pustíte hod. Závěr soboty patřil i zábavě. Na těchto vozítkách se finálová 12 mohla projet po Praze. Soutěžící zdolali i Petřín a užili si perfektní výhledy na Prahu. V posledním srpnovém týdnu je na programu další soustředění. I tam bude kamera České televize a vy tak budete moci sledovat pokroky jednotlivých finalistek. To je pro dnešek vše. U dalšího soustředění nashledanou.